Dnešní téma je vlastně hodnota vztahu. V té knize to je napsáno proměna sociální sítě, myslím, což je teda takový hodně zvláštní název, ale já jsem z ní vlastně čerpal pro tady to kázání úplně maximum. Tak, pojďme se podívat na téma dnešního kázání. Takže ještě jednou hodnota vztahu. Odrazil bych se od veršů z 1. Janovi 3.14, kde je napsáno, my víme, že jsme přešli ze smrti do života, protože milujeme své bratry. Kdo nemiluje, zůstává ve smrti. A ještě z Římanům 12.9. Ošklivte si zlo, lněte k dobrému, milujte se navzájem bratrskou láskou. V úctě dávejte přednost jeden druhému. Tady ty dva verše nádherně popisují náš vztah ke Kristu a zároveň vztah, jaký bychom měli mít mezi námi, jaký by měl být mezi námi. Kdo nemiluje své bratry, zůstává ve smrti. To je hodně silné prohlášení. Kdo nemiluje své bratry, zůstává ve smrti. To je opravdu, když se nad tím potom zamyslíte, tak to je hodně silné prostě prohlášení. Milujte se navzájem bratrskou láskou. V úctě dávejte přednost jeden druhému. Jsme vůbec schopni takovýhle lásky? Jenom když se upřímně podíváme mezi sebe, tak kolik je mezi námi různých roztržek, svárů, kolik toho je v našich rodinách, ať už já a mý rodiče, my tam máme dobrý vztah, teď to jenom paralyzuju, nebo já a mý sourozenci, nebo já a mé děti. Kolik prostě je vůbec jakoby roztržek a svárů mezi námi a v našich rodinách. Jsme vůbec schopni takové lásky? Má-li člověk správně chodit, potřebuje k tomu vhodnou obuv, aby se dobře pohyboval a tak dále. Jestliže chcete běhat maratony, potřebujete k tomu prostě vhodný kecky na běhání. Nemůžete vyběhnout v sandálech, protože byste si nejenom udělali nohy, ale asi byste moc daleko nedoběhli. A tak je to i s našimi životy, s našimi vztahy. Každý z nás potřebuje mít jistotu, že je tady někdo, komu na vás opravdu záleží. Být prostě milován, to jsou ty kecky pro běh životem. Být milován, to je úplně jedna ze základních vlastně našich potřeb. Takhle to Pán Bůh do nás vložil. A Abraham Maslow ve 40. letech sformuloval vlastně pět základních lidských potřeb. A první je fyziologické potřeby, potravy, teplo, druhé je bezpečí, jistota a třetí je láska, čtvrtá je úcta. To jsou základní naše potřeby a bez nich vlastně my nedokážeme existovat pořádně jako lidé. Potřebujeme naplnit každou tady tu potřebu v našich životech, abychom se cítili jakoby naplněni. A právě láska a úcta jsou potřeby pro to, abychom my dokázali naplnit nebo abychom dokázali rozvíjet dobře naše vztahy s ostatními lidmi. Ta pátá potřeba je potom potřeba seberealizace, což je jakoby růstová potřeba, že někde se prostě seberealizujeme. Jestliže my se necítíme milováni, jestliže nejsme milováni, nebo to necítíme, tak potom se životem jenom protloukáme a náš život je v mnoha oblastech opravdu jenom takovou troskou. Nedokážeme prostě navazovat správně vztahy s ostatními lidmi. Asi úplně každý z nás, krom nějakých batolat miminy, které tady jsou, tak prožil ve svém životě nějaké odmítnutí nebo nějaké zranění. A je to samozřejmě o to horší, jestliže jsme to zažili nebo zažíváme v tom ne nejniternějším, ale v tom hlubokém vztahu, jako je právě rodič a dítě. Tam si totiž odnášíme ty nejhlubší a nejtrvalejší vlastně rány, jestliže tady ten vztah dobře nefunguje. Pokud je dítě ve svých raných letech rodiči a sourozenci plně přijímáno, je dobře vyzbrojeno pro to, aby ustálo mnoho forem odmítnutí v životě. Jestliže tomu tak není, že není prostě rodiči a sourozenci plně přijímáno, pak není právě schopno navazovat uspokojivé lidské vztahy a bude se vždycky cítit vyloučeno, někde na okraji společnosti. A i když to třeba bude v jeho představách,
To je zajímavý. I když to bude v jeho představách, tak přesto se bude cítit vyloučeno. My mnohdy víme, že vlastně představy mají sílu prostě reality. Já jsem to zažil na biblické škole, kdy frajer se tam modlil prostě za jednu frajerku, za jednu holku a modlil se tak usilovně, aby mu Pán Bůh dal, až k němu jednoho dne Pán Bůh promluvil. Prý k němu promluvil. Řekl mu, dávám ti. Jo, konečně, pane Bože, já jsem to na to čekal takovou dobu, týden se modlím a teď mi až dáš. Ale dobře, konečně jsi mi dal. Šel za tou holkou a řekl, Pán Bůh mi ti dal. A ona, fakt? Aha, ale já jsem jako nic takového neslyšel, nebo to jakoby takhle nevnímám. On, tak asi nic tak duchovní jako já, nebo já nevím, kde je problém teda. A úplně vlastně tak dlouho ve své představě prostě to živil, že Pán Bůh mu jí dal, až vlastně ta představa se stala realitou. Ale Pán Bůh byl úplně, byl mimo. Prostě byla to čistě jeho představa, která se stala realitou. A nejdříve se pojďme podívat na to, co toto odmítnutí, zranění v nás následně způsobuje a jaký má na nás vliv. Tady ten nedostatek lásky, který my jsme vlastně neobdrželi, vypůsobí to, že máme nedostatek lásky a úcty k lidem okolo nás a nedokážeme o ně pečovat. Vlastně prakticky to způsobuje, že vy k druhým se vlastně vyhraňujete. A to skrze útok, napadání, anebo stahování se, odcizení se vlastně od toho druhého. Mnoho lidí se domnívá, že vlastně napadání slovní anebo se stahování, že já mu to dám sežrat, nepromluvím s ním už ani hodinu, nebo ani den, nebo ani tři dny, že to je prostě normální, že to je vlastně realita, že to nejde vykořenit z našeho života, že to prostě je normální, že to je běžné, ale tak tomu právě není. Tak tomu není. Pán Bůh to nikdy vlastně takhle nezamýšlel. Jak jsem četl ty dva verše, víme, že jsme přešli ze smrti do života, protože milujeme své bratry. Kdo nemiluje, zůstává ve smrti. V rámci milování není prostor pro to, abychom slovně někoho napadali, anebo abychom se odcizovali. Stejně tak ten druhý verš. Milujte se navzájem bratrskou láskou. V úctě dávejte přednost jeden druhému. Je jasně vidět, že prostě tady z těch veršů je jasné, nebo je, že Kristus to nikdy takhle nezamýšlel. A že jsou to dvě vlastně formy zla, nějaké naší pýchy, sebezbožnění, sebe samých. A my to potřebujeme vlastně ze svých životů dostat, třeba to dát pryč. Zajímavé právě na tom je, že tady to napadání a odcizování, sestahování se děje hlavně v tom kruhu nejbližších. A to je právě rodina. Že tam vaším nejbližším, nebo mým nejbližším, tak těm to vždycky dáváme nejvíc sežrat. Jestliže tohle to v sobě vlastně máme, nějaká zranění, tak ti to nejvíc prostě odnesou. Ať to je náš partner, ať to jsou naše děti. Pak to vlastně jakoby se dostává čím dál tím dál z toho kruhu, je to naše přátelé, pak na naše kolegy, samozřejmě můžeme bouchnout na parkovišti, když do nás někdo vrazí a tak dál, což je taky napadání, ale to jsou jakoby určité prostě reakce, ale tam, kde se to nejvíce děje a vytrvale, tak to jsou právě naše rodiny. Abychom to zlomili, musíme nejdřív rozpoznat a pochopit, co je v našich vztazích druhým lidem špatné a jak to můžeme změnit. Napadání, stahování se, tak už můžeme vidět, že vlastně krásně na našich dětech, že se to objevuje v dětství, kdy já to sám vidím na našich dětech, když Amálka si hraje se Šipánkem a začnou se prostě hádat o nějakou hračku. Ten druhý chce něco, co nemá, nebo jeden chce to, co má ten druhý. A vlastně začnou se o to přijít, ve finále to vygraduje to, že se naštvou a v nejhorším, že si dokonce jsou schopni ublížit, aby vlastně tu danou věc získali. A to bylo přesně to je přesně příběh i Kaina a Abela. Kdy Kain zavraždil Abela pro to, co sám neměl. To jsou všechny formy založené přesně na napadání.
když jsou vlastně ty děcka potom starší, tak můžeme vidět různou agresi, objevují se krádeže, vraždění, cizoložství a podobně. Všechno to jsou formy prostě napadání. V jádru toho všeho je vůle způsobit druhému ztrátu nebo nějaké utrpení. Právě proto je to ta forma zla, že vy chcete naplnit svoji touhu a v rámci toho způsobujete vlastně ztrátu, nějaké ublížení tomu druhému. To je přesný opak proti tomu, co mluví ty dva verše, jak jsem četl na začátku. Zajímavé je, že posledních 6 přikázání z desatera se týkají přesně napadání. 5 z nich je formulováno negativně, jako je nepokradeš, nezabiješ, nesesmilníš, nevydáš proti svému bližnému falešné svědectví, nebudeš dychtit po manželce svého bližného, po jeho domu a poli. To jsou vlastně všechno formy taky napadání, a které jsou vyřčeny negativně. A jenom jedno z nich je vyřčeno pozitivně, a to je cti otce a matku svou. A jak říká Pavel v Efeským, v 6. kapitole v 2. verši, tak je to jediné přikázání, které má zaslíbení. A je to z toho důvodu, protože se přesně jedná o hluboký vztah mezi rodiči a dětmi. Proto musí být i takhle vlastně formulováno pozitivně. Proto právě má i zaslíbení. Bůh zamýšlel, abychom byli lidmi, kteří nebudou chtít a tudíž nebudou napadat anebo se stahovat, ale kteří naopak budou dávat a budou neustále žehnat. Neustále žehnat. To právě může skutečná láska, proto se máme milovat, protože v rámci toho my jsme schopni žehnat druhým lidem. Obrovskou roli v rámci napadání a žehnání samozřejmě hraje náš jazyk. V Jakubovi 3.5, tak i jazyk je malý úd, ale může se chlubit velkými věcmi, protože považte, jak malý oheň může zapálit veliký les. Slovní napadání může být úplně brutální a dokonale rafinované a dokáže obrovsky prostě zranit člověka. Mnozí z nás si myslím, že jsme to zažili, že jsme dostali takovýho čouda, že doteďka nám to leží v našich myslích a že doteďka máme problém třeba ještě s odpuštěním, vyloženě tomu člověku odpustit. Protože si říká, jak jsi to mohl dovolit, takovouhle prostě věc. Dokáže prostě obrovsky zranit. Má za cíl, aby ten druhý ztratil postavení a důstojnost ve svých vlastních očích. A v očích vlastně také ostatních. Bůh chce, aby naše slova nepřinášela zlo, ale aby přinášela dobro. My vlastně, to se mi na tom obrovsky líbí, že my jsme stvořeni k obrazu Božímu, proto abychom dávali povstat novým bytostem, abychom rodili děti, že tvoříme vlastně nové, ale v rámci toho, abychom dotvářeli Boží stvoření. A my jsme povoláni k tomu, abychom tvořili dobro a ne zlo. Skrze napadání a stahování se přinášíme zase dál zlo, jak mezi sebe navzájem, tak mezi ostatní a vlastně neukazujeme na Boží lásku, ale naplňujeme své vlastní touhy. Naše prostě ego, které se vzepře a řekne, a dost, já mu to dám sežrat. Ne prokletí, ale požehnání. Vůbec každý náš kontakt s druhým člověkem by měl být založen na lásce a úctě a přemýšlením nebo akcí, jak tomu druhému nejvhodnějším způsobem pomoci. Samozřejmě, pokud jsme zraněni, pokud na nás někdo zaútočí, tak my potřebujeme tomu druhému člověku odpustit. A je to hrozně, prostě je to podle mě jedna z nejsložitějších věcí, které my můžeme zažívat. Když se nám stane něco prostě špatného, hrozně špatného, tak pak se vždycky ptáme, Bože, jak jsi mohl? Jak jsi mohl? Včera dávali večer film Surfařka. A je to skutečný příběh, kdy 13-letý holce, která byla, já nevím, kde jezdila závody, ale patřila mezi surfařskou špičku, tak jí taký žralok ukousl pravou nebo levou ruku, nějakou ruku. A tam je vlastně celý popis toho, že ona byla věřící a jak vlastně, jaký mechanismy se v ní rozjeli, že ona nedokázala pochopit, jak to Pán Bůh mohl prostě dopustit.
jako proč prostě to dopustil? Že takhle mladá, byla prostě na špičce, ten jenom zjistil, jakoby, že má celkem problém se znovu vrátit do závodu. A pak tam byl krásný rozhovor mezi asi vedoucí mládeže, nebo mladých dospělých, která jí právě říká, že nechápe, proč to pán Bůh mohl dopustit, ale že určitě to vypůsobí, že to ve finále přeroste prostě v dobrou věc, že nesmí se jenom tomu podat. Ona potom jela do Thajska, kde vlastně tenkrát zasáhla Thajsko vlna tsunami a tam nejenom viděla, kolik vlastně vůbec neštěstí se tam stalo. Byla prostě konfrontována ne najednou sama se sebou, ale s neštěstím ostatních lidí. A úplně to změnilo pohled kompletně nad tím, jak přemýšlela doposud, že jí žralok kousl ruku. A byla pozbuzením pro mnohé prostě další lidi, kteří neměli ruku, kteří prostě byli na okraji, nejenom se dostali na okraje společnosti, tak ji začali psát dopisy, jak obrovskou výzvou je pro ně právě, že pořád se drží na té špice surfařský a že najednou prostě pán Bůh si to úplně to obrátil a používal si to. A to si myslím, že přesně potřebujeme zažívat i my potřebujeme tohle to dělat. Prokazovat dobro prostě lidem. Stvárnit dobro, které nám pán Bůh samotným dal. Tak, teď jsem se trošku ztratil. Pokud teda jsme byli zraněni, nebo zažili jsme zranění v našich životech, potřebujeme odpustit. A to můžeme udělat skrze jenom Boha. Bůh je láska. Není to prostě klišé, ale je to skutečná realita. Láska, která je dokonalá právě v trojedinosti Boha. A jestliže neznáme vlastně Boha, potom to veškeré jakékoliv naše urážení nebo jakékoliv zranění zatvrzuje naše srdce a my nějakým stylem jdeme dál v životě. Ale to zanechává obrovské šrámy v našich vlastně srdcích a právě to má vliv potom na vztahy kolem nás. Když ale svou důvěru vložíme v Boha, který je dokonalá láska, tak on tu lásku vlastně pustí do našeho srdce. Kde můžeme odpustit. Najednou cítíme, že jsme milováni skutečným Bohem, stvořitelem tady toho světa. Na základě toho potom můžeme odpustit i ostatním. Když si uvědomíme, že Kristus zemřel za naše hříchy, že nám, kolik nám v životě toho odpustil, tak nemůžeme říct ani fně proti Bohu. Když víme, co jsme všechno napáchali, co jsme udělali a Bůh to prostě přikryl svojí krví. Je něco úžasného, co Pán Bůh dělá v našich životech. A my jenom potřebujeme neustále svoji naději vkládat v něho. Potřebujeme se pokořovat před Bohem. Potřebujeme čerpat z tady toho zdroje. Zažívat skutečnou lásku. Být milován v Bohu. Cítit se milován v Bohu. Já o tom budu mluvit ještě trochu na závěr. Zajímavé také je, že my jako lidé můžeme skutečný vztah, skutečné společenství cítit jenom v Bohu. Když přesně máme hluboký vztah s Kristem, tak potom můžeme mít hluboký vztah s naším partnerem, s naším kamarádem, s kýmkoliv. My skutečné společenství můžeme zažívat jenom v Bohu, protože Bůh, Duch Svatý, to je ten, který nás vlastně propojuje. Pak se můžeme nazývat bratry, sestry. Pak můžeme být jako rodina, kde není zase místo pro napadání a stahování. A skrze tady ten vztah můžeme zažívat taky plné uzdravení v jakékoliv oblasti našeho srdce, naší mysli. Dnešní doba, a krásně to můžeme vidět tady v Praze, než ve Varnsdorfu třeba, že je Honzo? Tak kde prostě přeci jenom je to 16-tisícový město, on zapřišel nás navštívit z Varnsdorfu, tak tady můžeme vnímat, jak velký chlad, v jakém chladu žijeme. Mnohdy nevíme ani, kdo bydlí ob domek nebo přes chodbu v bytě. Prostě neznáme ty lidi.
A mnozí lidé si přejí, nebo když se na nás dívají, tak vnímáme, že si přejí pomalu, jako abychom ani, jako bychom ani neexistovali, anebo si mnozí z nich přejí, abychom skutečně neexistovali, ale je to prostě doba, která je plná chladu. Každý z nás, ať už je věřící nebo nevěřící, to je úplně jedno, potřebuje zažívat lásku, potřebuje zažívat úctu, potřebuje být pochválen. A v rámci toho jsme schopni udělat cokoliv. Jsme schopni ublížit druhýmu, abychom se někde ujmuli v nějaký partě, abychom patřili do nějaké rodiny. To je v rámci třeba šikany ve škole. Nebo dokážeme ublížit sami sobě, abychom se stali víc přitažliví v rámci modelingu, anorexie, bulimie. To jsou všechno vlastně psychické choroby, které ale přináší narušení vlastně vztahu. Že někde ten člověk prostě nedostal tolik lásky, kterou potřeboval. Necítil se milován. A pravda je ta, že svět, ve kterém žijeme, tak prostě není normální. Realita, která nás obklopuje, prostě není normální. Není, je to svět, jaký je, ale Pán Bůh ho takhle prostě nezamýšlel pro nás. Člověk si ten svět takhle udělal. A já věřím, že my potřebujeme právě Boží moc, abychom dokázali čelit tady tomu světu. Potřebujeme zažívat Boží moc, plnou právě lásky a uzdravení v tom, abychom dokázali čelit světu v rámci vztahů, které on nám přináší. Klíčovou roli v hodnotě vztahu hraje rodina. Právě v rodině člověk může anebo nemůže zažívat vztahy, ty obrazy, které jsou mu servírované. Naším heslem by mělo být, že v rodině není místo pro napadání a odtahování se. V České republice se dneska rozvádí kolem 50% manželství. A je prostě realita. A mezi křesťanama tomu není skoro jinak. Hodně vlastně křesťanů se rozvádí. A není to z toho, ten rozvod sám o sobě není problém jako takový, ale že mnoho vlastně lidí, kteří vstupují do manželství, tak ani nevědí, jak se v tom manželství mají chovat, co se po nich vlastně vůbec žádá, co mají prostě dělat. A nebo když to vědí, tak to nedělají, to je druhá věc. Ale díky jenom vzájemnému žehnání a kladení toho druhého za přednějšího než sebe sama se můžeme stát vlastně jedním člověkem. Tak jak je to popsáno v Efeským 5, 22 až 33. Vstoupit do manželství znamená vydat se druhému člověku v tom nejintimnějším vztahu, jaký Bůh v mezilidských vztazích vůbec zamýšlel. Podporovat partnera v dobrém všemi možnými způsoby, a to jak duchovním, fyzickým, tak emocionálním. Tak jak se to přesně mnozí z nás slibují při svatbě. To se mi vždycky hrozně tady to jakoby líbí. Co my jsme schopni si o svatebním obřadu všechno slíbit. Já, Tomáš, si tě Miriam beru za svoji ženu, abych tě od tohoto dne měl a držel v dobrém i ve zlém, v bohatství i chudobě, v nemoci i ve zdraví, abych tě miloval a pečoval o tebe, dokud nás smrt nerozdělí. Tady vůbec není prostor pro napadání a otahování se. To je právě ta láska, kterou Pán Bůh i zamýšlí do našich vztahů. Já jsem, nevím, jak je to dlouho, ale jednou jsem jel ve vlaku, není to tak zase až tak dlouho, a já jsem prostě unavený, abych četl nějakou další knížku nebo něco takového, tak jsem si říkal, pustím si nějaký film. Tak jsem se vlastně podíval do videosložky a teď jsem tam projížděl a viděl jsem tam naší svatbu na videu. Tak jsem si říkal, tak si pustím svatbu. Tak jsem si tam vlastně to. Tak jsem si ji pouštěl a došli jsme na slib. A teď jsem na to koukal. Jsi říkal, to jsem byl drsňák, teda, že jsem tady to dokázal všechno slíbit. Jsem to dávno zapomněl. Všechno jsem to dávno zapomněl. A zvlášť ještě samozřejmě, když se berete, tak to je hrozně emoční, takže pocity vás svírají, mozek vám to nebere. Ale říkal jsem si, co všechno jsem dokázal prostě slíbit. To jsem byl teda frajer. A pak jsem si uvědomil zpětně, kolik z toho vůbec jako ve svém životě nebo v našem manželství já dodržuju.
Pak jsme přijeli domů, jsme se o tom směry bavili, pustili jsme si to spolu, pak přijela ještě tenkrát rodina, vlastně Makovičkovi, Karešovi, a pouštěli jsme se tam znova, protože jsme se tam smáli nějak Daveovi, jak to, no to je jedno. Ale já během jednoho týdne jsem to viděl vlastně třikrát, jsem si říkal, tak, a mám na 5 let 200 ráno. v rámci videa na naší svatbě. Ale jak my si tady to potřebujeme prostě připomínat. V židovské kultuře bylo normální, že židé vlastně po deseti letech, je to v knížce Můj otec Abraham, nebo Náš otec Abraham, takže oni vlastně si připomínali svatbu, dělali vždycky takový repeté po 10 letech, aby si připomněli to, co si vlastně slíbili. Člověk hrozně rychle tady ty věci zapomíná. Na úkolem nás mužů je, abychom umožnili naší ženě udělat to, co pro nás a dítě může udělat jenom ona. A obráceně. Úkolem žen je, aby umožnili nám mužů, co můžeme pro naše dítě a pro ní udělat jenom my muži. A to se může dít jenom za neustálého sebeobětavého podřizování se jeden druhému, jež má sloužit pro blaho toho druhého. On jste strašně moc důležitý a klíčový v rámci manželství. A to se nestane takhle. To prostě na tom musíme intenzivně oba dva pracovat. Prostě musíme na tom makat. Musíme nad tím přemýšlet, musíme o tom mluvit a musíme být spojeni s Bohem. Jenom tak toho můžeme prostě docílit. Ale nestane se to prostě takhle. Uvidíte, kdo nejste v manželství, a jestli se zapamatujete, tak mi dáte za pravdu. A kdo jste v manželství, tak víte, že to prostě není samozřejmá věc. A na našem manželství opravdu musíme pracovat, nejenom jeden, ale oba, a zlepšovat ho. Sloužit tomu druhému pro jeho blaho, pro naše blaho. A v dnešním právě světě, a tak, jak nám to diktuje svět a v čem žijeme, tak se stalo pravidlem, že normou manželství, pravidlem manželství je naplňování mé individuální touhy. Víme, že tady ten svět je založený hrozně na individualitě. Že prostě já to prorvu, já to dokážu a tak dál. Což jednou stránkou je dobrý. My potřebujeme prostě jakoby lidi, a Pán Bůh je sám vytahuje, kteří jsou vůdci, kteří prostě jakoby tlačí nějak věci dopředu. A je to prostě dobrý a je to důležitý. Ale v manželství to takhle nesmí být založeno. Prostě my se potřebujeme stát jedním tělem. Nejde, v rámci tady té naplníme individuální touhy, nejde o službu druhému, ale o poskytnutí zajištění mé touhy. A to jak v oblasti prostě sexu, já chci sex, tak co bude? A nebo ať už je to prostě zábavy, relaxu, ať je to finančního nějakého zajištění, ošacení, jídla, dovolení, prostě založené, já to chci. Nejde o danost druhému jako ohledání něčeho právě lepšího. Pro mě samotného. Je to prostě hloupá touha, hříšná touha, která mě žene, a já se ji snažím uspokojit skrze toho druhého. To je právě jakoby základ pro to, aby ve vašich rodinách jste živili napadání a stahování se. To je prostě vyloženě živná půda pro tyhle ty dvě formy zla. Satan si to vždycky používal ke zmaření božích plánů s lidmi. Začalo to Adamovým obviňováním Evy hned po pádu, pak, jak jsem říkal, Kainovou vraždou Abela, a dneska vlastně můžeme se podívat na etnické čistky ve světě, na miliony dětí, které žijí bez rodiny, na ulicích, stovkách velkoměst po celém světě, nebo prostě na vesnicích, celých vesnicích, které nemají co prostě jíst. A to je přesně forma i tady toho prostě zla. Napadání, stahování se, nemilování toho druhého. Jestliže mezi sebou manželé nežijí v poddanosti, pak se to obrovsky projevuje na jejich dětech, kde nevyhnutelným právě důsledkem je takový mrzačení, duchovní mrzačení dětí. Jejich jedinou nadějí na přežití je právě zatvrzení se do sebe, což je vlastně ta forma stahování se, ale která ve finále vyústí v útok na jiné, anebo na sebe sama.
Výsledek pak je, že mají sklon k závislosti, agresivitě, izolaci, sebedestruktivnímu chování. U svého vlastního těla hledají sebeukájení. Z malých dětí se stanou velcí lidé se špatně fungujícími dušemi, kteří jdou do práce, založí si rodinu a mají vlastně děti, které na tom nejsou o mnoho lépe než oni samotní. A ten vlastně kruh se neustále uzavírá. My jako rodiče máme obrovský vliv na naše děti a každý z nás, kdo je má, tak si to uvědomuje. Každý prostě to musí uvědomovat, protože to, jak se k ním chováme, takové vzorce chování oni přijímají a berou je právě za normu, za realitu, že takhle to má být. Rodina je tedy absolutní klíč, kde se děti učí hodnotě vztahu. A my prostě proto musíme být zbaveni jakýhokoliv napadání. My jak mezi sebou, mezi manželi, tak našim dětem. Stahování se, kdy já prostě se už nepromluvím ani celý rok. A stejně tak, kdy to dětem prostě necháte sežrat. Vychovávat děti není jednoduchá věc. A já v tom občas taky jakoby se snažím klouzat, surfovat, abych to nějak ustál. A neustále se v tom člověk učí, ale čím dál tím víc si uvědomuju, že to není o mně a Miriam, kdo vychovává naše děti, ale že je to o nás třech, o mně, Bohu a Miriam, kdo by měl nebo kdo má vychovávat naše děti. Že pro formování našich dětí je potřeba prostě tří. Bůh, partner, partnerka. Tak, jak je to v kazateli 4.12. Přepadnou jednoho, postaví se proti ním oba a niť trojitá se teprve nepřetrhne. Prostě Pán Bůh a rodiče musí formovat naše děti. Ne my dva, ale my tři. A to můžeme dělat jenom skrze, nebo to se může uskutečňovat právě jenom skrze boží moc. Pak dokážeme čelit i světu, jaký přináší obrazy v rámci chování, co do nás vůbec, do nás zasevá. Tak ještě na závěr bych se podíval na čtyři důležité prvky pro proměnu našich vztahů a tím bych potom končil. Prvním tedy prvkem pro proměnu mého vztahu, jak sobě, tak ostatním, je, že se uvidím jako celistvá a neporušená bytost, tak, jak mě vidí Bůh. To mi právě pomůže, abych se vymanil z ran, které mi ostatní lidé udělali. Já už jsem se o tom zmiňoval trošku na začátku. A Pavel říká v Koloským 3:4. Zemřeli jste a váš život je skryt spolu s Kristem v Bohu. Ale až se ukáže Kristus, váš život, tehdy i vy se s ním ukážete v slávě. My jsme vstoupili do nového života spolu prostě s Kristem a ten nejdůležitější vztah, zase to může znít jako kliše pro mnohé prostě z nás, protože to pořád jakoby omíláme, ale no, to je opravdu to nejdůležitější, co my jako křesťané si potřebujeme udržet a to je vztah ke Kristu. Vztah prostě ke Kristu. A protože pak dostáváme ujištění, že nás čeká slavná a věčná existence. Že je to Kristus, který nás skutečně miluje, který nás zemřel. My potřebujeme mít jistotu odpuštění našich hříchů. My potřebujeme mít jistotu, že Kristus nás skutečně miluje a že skutečně za naše hříchy zemřel. Jestliže takovou jistotu nemáš, tak je někde něco špatně. To je jedna ze základních vůbec věcí v křesťanství. Ty potřebuješ mít jistotu odpustění svých hříchů, že Kristus za tebe zemřel a že tě miluje. A že tě vidí jako celistvou a úplnou bytost. A potřebujeme prostě vkládat naději neustále v něho. Bůh má s každým z nás plán. Je to úplně úžasná věc. Vemte si, že váš život je v jeho prostě rukou. A on má s vámi plán. Nic, co se vám stane, se stalo náhodou. Nic. I když se vám stanou špatné věci, které Bůh dopustil, on je neudělal, ale dopustil to, tak jedině Pán Bůh to dokáže obrátit k dobrému. My to mnohdy prostě nechápeme, proč se nám dějou věci, které se nám dějou, ale všechno je jím řízeno. Je to prostě v jeho plánu. A my potřebujeme mít neustálou jakoby naději v něj, že on má s námi dobrý plán, že on nám pomáhá.
mít prostě vztah, hluboký vztah s ním. Protože když tady tu naději máme, pak nás nikdy a nic nemůže od toho plánu odtrhnout. Nikdy vás nic nemůže od toho prostě odtrhnout. Ale musíte svoji veškerou naději vložit vlastně v něho. Že nesmí tam být takový, já si půjdu tudy a pane Ježíš, snad tam jako půjdeš se mnou. Že nesmí jakoby to být, že já si prostě půjdu tudy a pán Bůh mi na mě bude křičet, ať tam nechodím a já tam stejně půjdu a budu říkat právě, to je boží plán pro můj život. Musíme být k sobě prostě upřímní. Mám se tady toho. Náš život Bohu je celistvý a požehnaný bez ohledu na to, co nám druzí udělali anebo neudělali. A Bůh nám umožňuje žít život s upřímným odpuštěním a žehnáním. To může způsobit jenom Kristova láska, kterou my potřebujeme dostat do našich srdcí a dál ji uvolnit. Jak do našich rodin, tak mezi lidi, kteří jsou kolem nás. Druhým prvkem je opuštění postoje sebeobhajování. Zvlášť my chlapi, my jsme v tom úplně vynikající v rámci sebeobhajování, nebo já si to vždycky říkám. Zahrnuje to ochotu být sám sebou v našich nejintimnějších vztazích a patří k tomu opuštění všeho sebeospravedlňování, vyhýbavosti a falše a pochopitelně i manipulace. Znamená to, že my se nesnažíme vypadat prostě dobře. Jdeme z kůží na trh. Takový, jak jsme, tak takový prostě, jakoby takový jsme. Nesnažíme se vypadat dobře. To je to opuštění postoje sebeobhajování. Třetí prvek na to krásně navazuje a to je žít život bez přetvářky. Jak to píše právě Pavel v listu Římanům 12.9, ten verš začíná láska nechť je bez přetvářky. A pak ošklivte si zlo, lněte k dobrému. Milujte se navzájem bratrskou láskou, v úctě dávejte přednost jeden druhému. Nechť je váš život bez přetvářky. To všechno vlastně formuje mě samotného, abych mohl proměňovat vztahy jak v sobě, tak vlastně k lidem okolo mě. A čtvrtým prvkem je život zasvěcený službě druhým. To je pro mě úplně ta nejradikálnější věc. Život zasvěcený službě druhým. A zase může to být jenom skrze právě, že my vnímáme to, jak nás Pán Bůh miluje, že zažíváme tu skutečnou lásku. Protože vemte si žít život zasvěcený službě druhým. To je výsledek vlastně křesťanství. Když mám vztah s Kristem, vnímám, jak mě Kristus miluje, tak pak automaticky tu lásku nedokážu sobě držet. Prostě já ji potřebuji pouštět dál. Potřebuji pouštět dál. A výsledkem toho, nebo takovým měřitelným prvkem, může být, jak jsi zasvěcený službě druhým. Protože nejde jenom o tom, abychom na druhé neútočili a neodtahovali se. To není cíl, to je jenom prostředek k tomu, abychom žehnali ostatním lidem. Ten cíl je právě mít zasvěcený život službě druhým a žehnat. Přinášet dobro, být tvůrcem prostě dobra. Proměna vůbec ve společnosti a v našich vztazích tak je nekonečný úkol. A my ho můžeme naplňovat opravdu jenom skrze boží moc. My potřebujeme prostě zažívat plně Boha v našich životech. My potřebujeme zažívat boží moc v nás samotných, ve našich rodinách, abychom dokázali přinášet Krista našim přátelům. Protože dneska, když jsme dělali teď nedávno evangelizaci, my jsme to dělali den pro rodinu s dětma na Chodově, mnozí tam byli, A třeba já jsem úplně byl striktně proti, ať tam nikdo neřekne evangelium jakoby z pódia. Protože vidím, my jsme dělali tolik evangelizací s mladými dospělými nebo s mládeží. Jsme dělali prostě strašně moc a vždycky jsme se snažili na ten program nějak napasovat, aby tam zaznělo evangelium. Pán Bůh zemřel tvé hřích, ať skrze jakoby svědectví anebo přímo od nějakého kazatele. Ale nějak poslední dobou si uvědomuju, že my jsme to vždycky tak jako násilně na to tlačili a že to vždycky bylo naopak negativní, že se to setkalo s negativním ohlasem. My jsme tam pozvali Milana, kapelu a vlastně hráli hodinu a 15 minut jenom o Bohu.
A bylo úplně jasně z toho slyšet, kdo to dělá a hlavně kým pro nás je Pán Bůh. Skrze muziku, to bylo vlastně jakoby to evangelium, který jsme nesli. A ohlasy byly vynikající. Já jenom co jsem zažil jakoby od lidí kolem, od policajtů, kteří tam vlastně přijížděli a podobně, kteří se mě vždycky ptali, jako co tady vůbec děláme a tak. A já hned na ně, že povolení máme. A oni, no, mě vůbec nás povolení nezajímá, spíš co tady děláte, jakože to je úplně super. Tak jsme jim to řekli a on, no tak to já jdu nezavolat starý, ona tady sedí v paneláku, tak ať se naběhne s dětma. Vážně řekl policajt, zase úplně musel začít smát. Ale právě skrze jenom boží moc, skrze to, jak my žijeme naše životy, tak to hlavně prostě lidi bude zajímat kolem nás, jak s čím přicházíte vlastně k druhým lidem, jak žehnáte, nebo jak se stahujete a podobně. To je právě faktorem, skrze kterého vy můžete přinášet obrovsky Krista. Ježíš zaslíbil, že ten, kdo žije z jeho živé vody, tak se tady ta voda stane pramenem vyvěrajícím k životu věčnému. A proudy živé vody poplynou z jeho nitra. My potřebujeme žít prostě z živé vody Krista. My potřebujeme, aby tady ten pramen se stal proudem vyvěrajícím k životu věčnému, aby proudy živé vody plynuly z našeho nitra. Díky tady tomu jenom můžeme přestat druhé napadat a otahovat se od nich a začít žehnat všem, s nimi se ve svém životě potkáme. Jenom skrze skutečnou lásku, hodnota vztahu je založená na boží lásce, jak my to pouštíme vlastně dál, kdybych to úplně zkrátil tady k tomu, tady v tom celém kázání. Já bych možná ještě poprosil kapelu, jestli by mohli zahrát jednu chválu. A rád bych se ještě modlil a nějak to i ve vás nechal uzrát to slovo, abyste sami přemýšleli nad tím, co jste slyšeli, aby zároveň Pán Bůh mluvil do vašich srdcí, aby vy jste si třeba promluvili s Bohem, abyste ho sami požádali o to, aby vám dal sílu, aby vám dal více toho pramene, té vody živé, aby se stal prostě proudem ve vašich srdcí, který bude vyvěrat k ostatním lidem. Krátce se pomodlím a pak už můžete jenom rozjímat, meditovat nad tím, co vám Pán Bůh chce říct, anebo co vy chcete říct jemu. Pane Ježíši, opravdu my tě milujeme a toužíme více zažívat tvé boží moci v našich vztazích, v našich rodinách. Prosím, aby si teď ještě k nám mluvil, aby si uzdravoval naše srdce, aby si nám dal ujištění to, kým jsi, že jsi za nás zemřel, jak velkou láskou nás miluje, že jsi zaplatil vlastně tu nejvyšší daň, kterou člověk může přinést, a to, že zemře za někoho jiného. Ale ty jako opravdu beránek, bez vady, bez viny, tak jsi za nás zemřel, za nás hříšné, abys nás očistil. Proto prosím, mluv nyní do našich srdcí. Ukazuj nám, co ty sám chceš narovnat. Ukazuj nám, jestli máme někde nějaké neodpuštění, ať dokážeme odpustit, ať není nic na překážku k tomu, aby my jsme se cítili milováni tebou a aby jsme dokázali skutečně milovat bratrskou láskou lidi okolo nás, Pane. Ať jeden druhého v úctě můžeme pokládat za přednějšího než sami sebe. Pane, narovnávej to, co je pokřivené v našich rodinách. Dávej nám moudrost, ale hlavně dávej nám tu lásku, tu pravou lásku. My tě chválíme, uctíváme na tomto místě a tady to je, Pane, tvůj čas, kdy ty můžeš mluvit do našich srdcí, proto prosím, mluv do našich srdcí. Chvála tobě, králi. Amen.